A nyní dovolte, abych pozval naše první hosty, kterými jsou Zdeněk Godla a další kolegové v rámci projektu Socky na ruby. Tak děkuju mockrát, to je krásný dárek. Teda jestli je to dárek, jestli to dekorace, že to se odnesete. Ano, je to dárek. Ne, tak to děkuju mockrát, to je krásný. Tak pane Godlo, vy jste tady byl před 3 rokama nebo kdy, že jo? A myslím, že jo. Já nevím, kolik to bylo let, ale... No tak takhle, to chápu, to já taky nevím, ale víte to, že jste tady byl. Byl jsem, jo? Ne, vím to, vím. A od té doby vaše kariéra pokračovala, že jo? Ano, ano. Jak to vypadá teďko? Dobrý, super. Dobrý, jo? Super, dokonce super. Ano. Prosím vás. Bych to tak nazval, no. Jo, co se stalo? Tak točíme, že jo, točíme pořád. Jo. Jak točíme? No tak máme teďkom svůj seriál. Takový. No tohle to myslíte, no to probereme, no. Tak proto jste tady taky celá parta. Já to tady si takhle uklidím, děkuju mockrát ještě jednou. No to myslíte to Socky na ruby, jo? Ano, ano. No prosím vás, tak já jsem se na to díval tady. Tu ukážeme i tady na té obrazovce možná. Já jsem se na to díval, tadyhle jsem viděl na to upoutávku Socky na ruby. Jsem si to pustil, že to je video. Ne, co to... si jete? No a také to vypadá. Ne, ne, to je úplně stará verze, tohle to je. Je stará verze. A je tam nová někde? Myslím, že jo, máme stránky Socky na ruby, máme a... Ale tohle je na TikToku nebo na čem? A no, tak to nevím, že... Ale tam je jenom tohle, přitom je to video, to je zajímavý video, hele. Jo, no. Já jsem si říkal, má asi delší znělku nějakou, nebo co? No, ale tak Socky na ruby je ten projekt. Ano, je to ten projekt. Sitcom, jak jsem koukal. Ano. A vy se na tom podílíte všichni? Ano. Jo? No, ale já se omlouvám, protože já jsem katastrofický ve své paměti na jména, tak vy mě pomůžete s oslovováním tady kolegů. No ale Socky na ruby, tak to byla vaše iniciativa, nebo s kolegama, nebo jak? No takhle, my jsme se sešli, tady ta parta, co jsme, my jsme všichni z Chomutova, kromě tady pana Hrdličky, ten je z Děčína. Chodíme do barbershopu tady k Radku Kirvejovi, který sedí tady vedle mě. Jo, vy máte barbershop, že jo? Ano. Jste sponzor nějak, jsem koukal, jo. Ano, je to i sponzor, zároveň to samý... Takhle, sponzoři jste z vás kdo všechno? Černák, Jakub, jo. Firma Vyhubto. Vyhubto? Jo, vy jste... Deratizátor. Deratizátor. Vy jste deratizátor, že jo? Já jsem klukům vlastně stříkal doma štěnice a... A prosím vás, vy děláte deratizaci jako domů, činžovních nebo takových obytných stavení, nebo... Veškerý objekty. Veškerý objekty. Objekty. Ale objekty. Objekty, domy, domácnosti. Mikrofon si jde. Domácnosti, domy, děláme firmy a vlastně naše úplně největší specializace jsou potkani. Potkani, jo. Specializace jako v jakém slova smyslu? Našel jsem nebo objevil jsem speciální chemický prvek, přípravek, který vlastně... který funguje tak který dobře. Funguje a je perfektní. A lidi přežijou? No, když chtějí, tak ano. No tak dobře, tak, ale vy vlastně všichni se teda podílíte na tom. Ano. Socky na ruby. Vy jste byl iniciátor takovej. Ano. Jako takovej rozehranej hodně. No, řekli jsme si, že to zkusíme udělat nějakou srandu, takže... Nějakou srandu. My to máme, že v každém díle budeme mít třeba nějakou celebritu, holky tam budou, to prostě se chtěl další zeptat, postavy. Co jo? Ženský postavy, jak taky. Jste na tom? Už máte něco obsazeného? Ano. Jo? A co to je za postavy? To jsou holky, které jsou v bordelu. Holky bordelu. Jo, kdo to hraje, kdo to hraje? Nebo to jsou autentický jako? No to jsou autentický, my jsme dělali takový, my jsme dělali takový casting a brali jsme pár holek prostě, který... A to bylo doba dobrý, že jste mohli říct, udělat casting, ne? No. A šel jste do bordelu. No. Ne, tak
přišli do kanceláře, že jo, tam jsme dělali casting, takže... Aha. A jsme se vybrali. A teďka chceli jsme se podívat, jak vypadají, že jo. Teď si to ještě vyjasníme. Casting říkáte čemu? Že přišla tahle ta holka... Že přijde holka a tam je tyč, že jo, a tak jí řeknu, hele, tak ukáž, co umíš. Ona to ukáže. No ne, takže takhle jste dělali, no ale jsou tam ještě jiný postavy? Jsou tam jiný postavy, jsou. Jako ženský, myslím ještě. Jo, jsou. Jo, jsou tam, například. Jsou tam. Tak například tam bude, protože tady kolega se zamiluje, že jo, takže... Deratizátor? Deratizátor, ano. Jo. Takže to bude takový, že prostě tam bude další holka, jo. On se ale zamiluje ženský. Jako, že... Objeví... do ženy, ne do chlapa, do ženy, no. Do ženy, samozřejmě. No a teďko, jak to probíhá, tak už jste něco točili? Tak přišli jsme, hlavně to začíná ve věznici, jsme ve vězení, samozřejmě, že jo. Co proč samozřejmě, čekal? Proč samozřejmě? Co jinou byste čekal? Tak se na nás podívejte, no. Ne, ne, jakože, to berete jako, že vy víte, kde točíte, že to tam znáte, samozřejmě, nebo... No, tak to taky, jako někdy z nás mají zkušenosti, že jo. No, tam byl takový, já jsem mluvám, že skáču Zdenkovi do řeči, tam byl takový příběh, že když jsem právě já skončil v tom vězení, tak to bylo takové jako náhodě. Já jsem byl venku a přišel nějaký pán a říká, prosím tě, chceš jít do práce, potřeba bych nějaký lidi jako do práce. Já říkám, já nevím, tak abych já jsem šel, tak jsem sehnal asi 10 lidí, dal nám na svačinu, koupil nám nějaký věci na benzíce, my jsme z toho byli opět jako radost. No a makali jsme tam jaký černý, makali jsme tam dlouho, asi skoro asi 14 dní. Jo, a říkám, tyhle, tady makáme, nejdi ani korunu, takže vlastně jsme řezali nějaký koleje, odřezali jsme asi 400 metrů těch kolejí, a teď na to koukám a jede vlak. On jede vlak, jo. A teď říkám, ten pán mi říká, ty vole, já tady mám 300 cestující, vy jste odřezali koleje. Říkám, pane, mám tady papír, potvrzení, jo. Tak jsem ho vytáhl to potvrzení a on říká, ty vole, to je ze 70. roku, když se rušila tlač v Děšíně. Říkám, tak já nevím, no tak přišli policajti a zabásky nás, jo. Jste sedět za to, že jste přerušili tu trať, jako. No jasně, ani jsem nedostal výplatu, jako. Předávám slovo dál, jo, takže se no ale počkejte. A to je právě ten skutečný příběh, který jeden z skutečných příběhů, který se tam odehraje, jako. Tak vy to režírujete, vy tamhle kolega dělá kameru, že jo. A točili jste toho kolik zatím? No, tak teď máme asi tak čtvrtý díl. Čtvrtý díl, asi tak. Hmm. Není ještě dokončený ten čtvrtý díl, ale bude. No, někdo vám to stříhá, ne? Ano, samozřejmě. Právě, že my máme kamaráda, který je teď odjel do Anglie a ten nám dělá tu kosprodukci, takže nám to stříhá. A čekáme, až se vrátí, že jo, takže... Jo, a vrátí se? No, doufám. Doufám. A on má ten materiál? On má ten materiál, tak. Jo. Jo, a vy jste mu dali a on hned odjel do Anglie, jak jste mu dali materiál. Jo. Ne, má tam otce, takže něco se mu stalo, je nemocný nějaký, nebo co něco s nohama, takže jsi tam šel na něj podívat. A můžete se spolehnout, jo? Můžeme se spolehnout, že se nevrátí. No ne, tak jo, znáte to? Se, doufám, jo, vrátí se, doufáme, že se vrátí. Máte to zálohovaný někde, to nemáte? To právě, že ne, no. No. No a vy jste mezi tím zase od té doby, co jste tady nebyl, jste zase hrál, že jo, všude možně. Tančil jste dokonce? Tančil jsem, ano, tančil. Vy jste tančil, vy jste chtěl tančit prý hlavně proto, abyste zhubnul. Ano. To nevyšlo, nebo ne. Co? Jako chvilku to vycházelo, už bylo 5,5 kila bylo dole. Dole. A pak se ten organismus zpamatoval. A jednou se to zpamatovalo, vykopli mě a... A člověk, když ho vyhodí, tak chce sladký kvůli nervům, no, že jo? A bavilo vás to tančení? To je tě docela namahavý, ne? No, jeden tanec mě bavil tu. Jeden? Vals mě bavil. Vals, jo. Vals mě bavil. Zbytek vůbec. Protože tam bylo jak tady ty názvy, jako zjímavé Slow Fox a Čača a tohle. A říkám, co to je? No, Čača je jedna. Říkám, já znám jenom Čardáš, zjímavé. No. Ale dobrý, tak jako bylo. A ona mi řekla, já jsem věděl, že to nevíde ten poslední tanec, to bylo pasodoble. Jo. Říkám, co to je? Ona říkala, to takový pánve, to vystrčíš pánve. Mám velký zrcadla v té zkušebně v České televizi. Že máte vystrčit hlavně pánve, no. A bude to dobrý, no. Jo. Tak já nevím, tak vidíte nějaký pánve? Paso duble. No, to je taková jako, to je takový no. Jako kulinářský tanec, vystrčte no, pánve. Ale, no ale tak byla to zajímavá. Hned jsem věděl, že prostě jsme venku, říkám, tak je konec.
Jo. No a co ta partnerka, jak to s váma snášela, ta vaše taneční? No, chudák holka, no, vytrpěla si to, ale můžu jako říct, že fakt opravdu vážně, že mě hodně naučila. Jo. Já jsem si myslel poprvé, když jsem tam přišel, tam byla chyba to, že já jsem neviděl, co to je Stardance. Jo. Já jsem myslel, že tam přijdu, zatancuju jeden tanec. A jdu domů. A jdu domů, jo. A pak jsem myslel, že to je víc tanců. Říkám, jak víc tanců? No, že to je každou chvíli, že jo? Každou chvíli. A tréninky a tohleto, že jo? Říkám, jaký tréninky, ty vano? Tak mě to učila, vůbec to nijak nevypadalo. Říkám, ty vano, kam to chodíme, co děláme? To, tu čaču, už jsme začali s tou čačou. A ruce a tady to. Říkám. A ta čača je blbá, to je blbá. Máte rád, když tančíte s partnerkou, ne? Ano. No, to chápu, no. No tam to je tak blbost. Ona moc blízko nemohla, že jo? Víc to nešlo, tak... Tak já si říkám, že jako, má svůj handicap, no, no. Naučila mě zaplať pán k držení. Držení, jo. Ako, cibá, to bylo... A uplatňujete to dneska? No, ne. Ale teď 23. to uplatním, protože jdu na Zlatou Prahu a jdeme spolu tančit vals. Jo, budete si ji tančit zase? No, ne, jestli když tancujete třeba někde na zábavě, jestli si na to vzpomenete a no, na to držíte. Na zábavě, držíte. Tak asi těžko s Romákama si dáte vals. No, mohl byste to zkusit. Takzvaný romský valc. Jo, to neexistuje. No to byste ho zavéd. To by se říkalo, to přitáh godla. Ale... Je to jako hezký tanec. Prosím, a co tomu říkala vaše paní, když jste také tančil s tou partnerkou? O, manželka byla nadšená, ona říkala, jakoby to jde, ty vado, ty tančíš. Říkám, a nežádala trošku, nebo to? Ne, to vůbec. Ne. Ale tam někdy chodila se mnou, že jo, protože... Potřebovali jsme ji třeba, aby nám to točila, protože já jsem to chtěl, aby jsem se to doma učil, že jo. No. Tak říkám, ty věci chci natočit, tady to, tak jsem ji bral sebou, ona nám to točila, takže jsem měl... No, ale oni někdy ty páry tak do sebe jaksi se zahryznou, až se od sebe nemůžou dostat, takže ne, tam vznikají to... takový vřelý vztahy někdy. Ne, to ne, já jsem respektoval svoji tanečnici. No, respektovat můžete, ale to se prostě tak člověku přihodí, že i když respektuje, tak si najednou nemůže pomoct, no. Tak se vám nestalo. Mně se to nestalo teda, no. Aha. A vaše paní to teda snášela, protože někdy ty ženy žádlej nebo muži doma, že jo? Moje manželka ne právě, no. Ne? A jindy žádlí na něco nebo tak? No, žádlila jednou, jo. Když jsem začínal. Jako co jste začínal? No, jako točit, že jo? Jo, Stardance. A ne, točil jsem... Jo, filmování jako. Nikdy nejsme sami, jsem natáčel film s Petrem Václavem a tam jsem měl postelovou akci. Vy jste tam měl postelovou scénu, jo? Ano. Já v životě neměl. Ne. S Lenkou Vlasákovou. Postelovou scénu v prvním filmu, jo? Ne, v druhém. V druhém. S Lenkou Vlasákovou. A bylo to super, super to bylo. Super. To věřím. Ona Vlasáková na to vzpomíná celý život. Možná, že jo. Ale tady máte, pánové, aby vám nebylo sucho. Není to žádný alkohol, abyste si nemysleli, panáček, že v tom je něco. Ale vemte si, abyste tu neseděli úplně na sucho. Děkuju. Pane Krauz, už nemáte tu krauzenádu? Krauzenádu nemáme, máme tady matony, ale... Šetří na nás. Šetří, no, to je dost drahý, hele. Ještě někdo? To je všechno. No, ale tak to žádlila kvůli té postelové scéně, jo? No, protože já jsem myslel, že to je doopravdy, že jo? Říkám si, že jsi blbá, to je film, ty bada. No, to není doopravdy. No, a vidíte, tak ale to... Ale protože jsem byl nahý, že jo, takže... No, v tom jste zkušenější než já? Dobrý. Já měl jednou takový náznak a to jsem jenom vycházel a dopínal jsem si kalhoty jako ze stodoly. A pak vyšla Romka, to byla jako moje partnerka. No, to byla celá moje, a to byl náznak. Margita se jmenovala. No, to nevím. Jo, taky americký jméno. Jo, no ne, ale počkejte, a vy když jste to taky dělal poprvé, tak měl jste s tím nějaký problém? Styděl jste se nebo něco? No, asi 100% jsem se styděl asi, takže jo. Jo, no asi, já říkáte, říkal, asi jak... Já jsem mu říkal Petrovi, režisérovi, jo, Petr Václav. No. Říkám, hele, já nejdu, víš, to mě ještě žije máma, tady to mám sek, když říkám, já si nejdu. Žije máma, to já nejdu. No tak u nás, u Romáku je to jiný než u vás, že jo? My jsme takový stydliví, že jo? My se stydíme a před segrama, já jsem vyrůstal ze 4 segrama, že jo? No. Říkám, to ne, říkám, já budu v trenírkách. A jo, tak jo, tak jsem tam ležel na lence no, pšt, a trenky jsem neměl. Co ukrad se stalo? Mě. Ukrad mě, no sundal mě. On vám je sundal? Sundal mě, no. Říkám, už je to jedno, no. Žena, když to viděla, tak z toho byla trošku... No, trošku, no. No, prosím já jsem si taky tak připadal, jako, že se mi
fakt, když jsem to udělal poprvé, tak jsem si měl takový ten pocit, jako kdybyste zanůženě, ale přitom to není jako to pravda, ale jen takový ten pocit, že jo. Provinilej pocit takový. No a pak to vzala, jsem mi to vysvětlil všechno a pak to vzala. Jo, a teď už se na to zvykla. A teď už je zvykla, takže můžu klidně všude. Jako, tak. A když tak řeknete, to bylo natáčení, co děláš? Odiď, v rámci natáčení. To byl casting. Ano. A máte nějaký ještě jiný projekt nebo něco? Jiný projekt nemáme, ale tak... Ne, nemáme, já myslel vy třeba soukromně. Jo, já, tak, no, já točím ještě v ordinaci pořád. No, vy toho máte hodně. No, to je nekonečný seriál. No. Ne, ale vy toho máte hodně, ne? Já to, teď už ne, já jsem dotočil na Slovensku teďkom. Jo. Tam jsem točil dvě komedie, takže to mám dotočený. Pak jste točili něco v tom Norsku nebo... Dánsku. Dánsku, Marko to Effect. Byl Marko Effect, to jsme točili spolu. Jste hrál nějakého vraha nebo co? Jo. Nevím proč, jsi vybrali to mám nějakého vraha, ale... To bylo takový dobrý natáčení, protože... Tam jste byli oba. No, já jsem měl chlapečka, který zjistil, Zdenek byl nájemný vrah vlastně, dostal se do nějaký politiky mafiánský a mě v tom filmu zemřela jako manželka, takže jsem se vydal za synem, ale Zdenek jako nás, jako pro nás sledoval a tak jako, že byl takový bojový. Tam. Ale byla tam taková scénka, že jsme měli záběr jeden, kde vlastně já jsem byl podstřelený a Zdenek, ten byl taky postřelený, ale ten jako zemřel, takže ho dali do takový rakve, ale oni na nás zapomněli, ta produkce, že jo. Tak Zdenek tam koukám a Zdenek... Krápa v rakvi. Kodra tam spí? Ne, v rakvi, to byl pytel, prosím. Ale jako, bylo to, jako, vypadalo to jako rakev. Pytel na mrtvoli a... Tak Zdenek tam usnul na hodinu, že jo. Tak čeká ty pořád, tak jsem usnul. Já vím, no tak to bude, no. A já tam svíjel vlastně. A ten syn jdu, tati, a já říkám, tyjo, co je, tak kde jsou? A on jeho Zdenek usnul, ty vedo. No ale počkejte, to když jste hrál takovouhle, postavu, to je hrozný, ne? No, tak mě se to líbilo, že jo, ale tam bylo naovno to, že prostě, tam bylo špatný to, že prostě... Hele, něco vám řeknu, na hovno mě nemusíte překládat. Tam bylo špatný to, že my jsme tam měli dánský, nebo jak se to tam mluví, že jo, tu řeč vůbec, ani on, ani já. A tam byla scéna, že jsem měl mlátit nějakou ženskou, která vylezla z toho ústavu a já jsem ji tam měl mlátit, tak já jsem ji tam mlátil, ukazoval mi pan Lahoda, kaskaden mi ukazoval jak a koleno a tohleto a krev a tam. Všude stříkala krev a byl celý od krve a říkám, hele, já bych potřeboval vědět důvod, proč jí mlátím, protože já nemám ten pocit, proč... Já nejsem zvyklý řezat bezdůvodně takhle. Neměl jsem ten pocit, jako proč jí mlátím, důvod jsem neznal. Tak tam byl jeden překladatel, Čech, tady odsud. A říkám mu, hele, můžeš to zjistit, proč jí mlátím? On říká, hele, to je dobrý vědět tohle. Tak přišel a on říká, hele, ty máš sebrat nějaký klíč. On říká, my to děláme 10krát a nikdo mi neřekl, že mám vzít nějaký klíč. Ona měla kabelku, kterou jsem jako první zahodil a hned se mi mlátil, že jo. A v té kabelce byly klíče. A přitom šlo o ten klíč kabelce. No. Jsou blbci, co? Tam přijel z České republiky, přiletěl tam letadlem a sjel dolů vítám a to byl celý a šel domů. Jak to? A to vyřekli vlastně, tomu že tu bude... Z České republiky. Že jako, že tu bude nějaká obtížná role, scénka, říkám, ani scénář, nemám zatím ještě nic, tak jsem tam přišel a říkám, mluvím něco? A tak on říká, ne, jenom jdeš dolů. Tak jako já, jak frér, jsem zmáčkl to tlačítko, jako že jsem to tam zmáčkl, vítah jdou, koukám, Godla tam někoho mátí. A se podíval se zpátky a říkám, a kdy jdu, no můžeš hned. Všecko. Všechno, hotovo, záběr hotovej. Zajímavá role. A vrátil se zpátky do Čech. Byla dobrá role tohle. No pánové, budeme vám držet palce a budeme se těšit na Socky na ruby. Zdeněk Godla, kolegové, Socky na ruby.